Jdeme se snídaní s novou. A my budeme tady mít za chvíli hosty, ale nejdřív se koukneme, jak to pájaně rozbančili v Itálii. Jeden, Simple Plan! Nebo to je Simple Plan? Yeah, Simple Plan, Simple Plan, to je jedno, Simple Plan, čau. What are you gonna do tonight? You're looking very sexy out there. Now, but it's next song I need your help. If you know this song, you know what to do. Because this song is called Jump. Everybody up and down. Here we go. Jump. Hej, tak teďka jedu do Itálie, udělat rozhovor Simple Plan! Ne, Simple Plan. Jo. Nečum. Dobře, to je máma. My jsme tady živě v Itálii, děkujeme z Prahy. Bude tady rozhovor Simple Plan! Děkujeme reportéru z Prahy za snídaní s novou. A teď tu máme živě Piera Buera, jo! Takže, co vás přimělo dát se na zpěveckou kariéru? No já nevím, ale no má člověče, jednou mě to tak napadlo. A jsem inspektoval teďka. Pak jsem jako, pak ještě jsem se na to chytil. Říkal něco o sluchu si sračka. Nečum. Hej, takže, další otázka, jestli můžu. Vlastně. Můžeš, no. Můžu? No. Fakt jo. Co asi mi dal si název Simple Plan? Pro mě to něco má společnou se simplíkama. No, nejdřív jsme o tom uvažovali. Že jako by to byly jako Simple Planky. Jo. Ale to je taky jako dětský, ne? Nemyslíš? Co? Teda nemyslím. No, tak to se dáš, ne? No, ale... Teď jsem celýho potrska, vole. No nechtěnej, vole. No jo. Jsme doma stavili asi před 2 hodinama naše album, vole. Teďka mi to hraje, doma. Ty vole, jsem se tak ožral, ty vole. Ty krávo, ty si to ožral hezky. Super. Tak. Ty krávo. Krek, jasně. Hej, takže, další otázka. Jo? No. Jasný. Co vás nám mělo dát Hard Rock Live? Tak náš skoro nejlepší koncert. Přišlo tam hodně lidí, spousta fanoušků, bylo to super. Fakt, vůbec nevím. Vůbec nevím. Ty vole. Vůbec nevíš, jo? Vůbec nevím, ty vole. Tak nekecáš. Tak nekecám, ty vole. Ne, nekecáš. Ne. Nečum. Další otázka. Co vás přimělo stát se člověkem? Moje matka mě porodila. Kecáš. To bys nebyl kluk, to bys byl holka. To ještě tě vycvak otec. Mám otec, no. Něco do toho dál. Co vás přimělo stát se pop muzikem? What? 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 Ne. Co se přimělo stát se dechovým zpěvákem? Taky jste to v mládí dělali. Dědično. Bulvár nebo nás napsal, že jste paní. Je to pravda? Ne, 19 vole. Jsi ještě malý, máš pravdu.
dalšího dá. Vidíš to, vole? Slyšíš to? Ne, neslyším. Jsem hluchý. Molestě. Děkujeme. Čapku, ne, Pierovi šumpančíkovi, no moň henia. Ten dume. Herembo. Ano, a teď tady máme Šuka. Ze Šukáloková. Takže, pane Šuku. Neču. Jo, byste si dali název Simple Plan. Piera to napadlo. Kecá. Proč nevím, vole. Nestrkej mi A to tak do držky, on ty říkal, pičo, vole. on říkal, že letěl letadlem jednou a že spadl a dali si proto plén, jakože letadlo. To mi neříkal, vole. Říkecá. Ano, a prej je paník ještě. A kolik To já jsem planál, kolik vole. má vlastně let? Říkal nám, že 19. No ale, mě po plastice, tak těch pladeb bych si... To je pěkný sráč, no. Takže za prvé, co vás napadlo vytvořit koncert Antroclad? Napadlo Piera. Že máš vyšší dělat něco jiného, že jim napadá. Co vás vůbec napadlo v kapelu? No to napadlo Piera. Jo? Ty král. A ty vlastně ještě vůbec hrajete? To napadlo Piera. Takže Piera. Jo. A Pierre, jako Pierre, jo. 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 A co ještě napadlo Pierre? Tak ty. Jo, ty král. A co třeba Pavla Čapica? Co jsi koupil, vole? No, od té tam třeba. Ne, od Piera, vole. Daj kusičku, já už opravdu mě to staré tady. Dáni ty! Tak a teď máme rozhovor s Davidem. Davidem, ty. Máme to exkluzivní rozhovor. Ty jsi poslal mě budík na ty vole, ještě lepší máky ty vole, jsem ale po koncertě ty vole. Jaký to bylo? No bylo to super, akorát, že mi tam padla jedna palička, který se zahájí. Má jsem to hodil dozadu ty vole, jsem si to nevšiml. A šlo to pak Pak mě tam byl takový falešný tón, jenom já jsem to začal mlátit rukama, chápeš? to nechápu. No chápeš, to ani na to není poznat. Protože Je, no, tak řekni mi, co ti čas udělal? Šuk? Jo, Šuk. Šuk, on tam dělá šuk, To mi směšné. to si měl šukal. Já, Já ho dělám si prdel. Dobře. Co Pierre? Prej, čas pořád, všechno dělá podle Pierre. Ne, já dělám všechno podle Čuka. I Čuka teda, jak se jmenuje. Já dělám moc dobře nejsem jako, protože oni mě minule, mě stočí jenom mají do popelnice, narvali mě tam a tam ten. Já jsem přišel, vole, a víš, co jsem měl, vole? Ty vole, měl jsem housky, vole. A víš, co to je, vole? Nemoc. Housková nemoc. Ne, normální nemoc. Aha, to byl včet. Já už umím. Pokračuj. Ale prosím tě, co říkáš na nedávnou nehodu, při které zemřel jeden člověk a byl věrný fanoušek? Nemám strašně musí to, ale to prostě s tím musí počít a riziko fandit Hard Rock Live, nebo Simple Plan, to prostě něco. Je to moje geografický praček. Chápu. Prej nějaký dement volal ze Žižkova, že je na silnici, no. A volal záchranku. No jo, jsem viděl, jsem stále z nich novinách na Itálii. Koukala satelit, ty vole. No dobře, strák zemřel, nebudeme se zabývat. Co mi povíte dál? Co novýho Simple Plan? Teďka novou desku, jmenuje se to Tučňáci. Na dveřích. A je to sice divný název, ale západlo šaka. Prosím tě, co čekáš, že to napadne, ty vole. Co napadne mě? A ty? Já to napadne všechny, tak to mě napadne jako poslední. Víš, že jsem tady nejlepší David. Na to hraješ? Co to vole, vadí, já to kurva víš, vole. Playback je moje, no. Ty vole, kvůli tomu nebudu mít. Pardon. No je to do přímáku, jo. To si píš, To vole. se posral.
jsme živě v Praze a máme tu naší Sinanisnovou a ten nás známí. S internetem! Ne. S hodinou internetu. Ne. Co nového na